Silver Ghost Shimmer jsme tady chvíli ladili, jak to vlastně vůbec vyslovovat, a ještě jsme si teda mimo kamery řekli, že to má nějakou spojitost. To je současná kapela našeho producenta Johna Freyra. A je to taková příjemná věc, tak proto jsme si to nechali pustit. Dáme si tedy další várku fotek, jak jsem teda říkal, tentokrát teda půjde spíš o tebe. Tam jsem teda našel docela jako výživní kousky, i takhle jako retro. To jsem já v zoologické zahradě, to je tak rok 75. Rodinný výlet. Tak. To jsem já, asi jsem měl nějaký sklon k sebevraždě v té době, a to bude takový 76. Já jsem měl totiž takovou babičku, která mi totiž šila pořád tyhle ty kostýmy, a aniž bych to teda nějak vyžadoval, tak myslím, že jsem v tom musel chodit. A nakonec jsem se na to nějak zvyknul a tohle byl jeden z nich. Jak vůbec jako třeba Samir jako přišel jako k hudbě nebo ten kontakt jako s muzikou? No, já jsem k hudbě přišel ještě v době, když okolo toho byl takový, když to ještě nebylo považovaný za takovou šmíru, jako to je teďka, ještě si člověk myslel, že když bude dělat hudbu, tak z něj něco bude, a měl tu určitou mystiku kolem sebe. Takže v té době, v roce 80, jsem se kolem toho začal motat, a to byla jiná situace. No, dneska, když někomu řeknu, že dělám hudbu, tak spíš se to teda stydím říkat, protože to je, jak kdybyste řekl, že jste bezdomovec třeba, nebo... No, ale ten kontakt, jako jestli třeba jako, je to v nějaký jako rodinný historii, že třeba někdo jako... No, já jsem se spíš snažil nasrat rodiče, takže tak to bylo, no, že samozřejmě se to nelíbilo. Křikem nebo nějakým nástrojem ideálně? No, všim, co bylo po ruce. Tady, tak teď už aspoň víme, že ten příběh, teď vidíme aspoň třeba další kostýmek od babči. Jo, jo, to byl Robin Hood. No. To byla možná celý nějaký jako fotosession. Musel jsi se chudák převlíknout, vyfotit. Já myslím, že to nebylo najednou, že to bylo nějak, že ona ty vždycky ty kostýmy ušila, pak mě do toho oblíkla a fotili mě na těch schodech, takže to je tak zhruba asi po dvou měsících zase. Taky jsem našel nějaký vyloženě jako zbytu, nějaký rodinný. Jo, tady si žehlím obřadní roucho, to byla babička ještě naživu, to byl myslím její poslední, jeden z posledních kousků, než zemřela, tak mi ušila tady to obřadní roucho, v kterém už jsem vlastně začínal vystupovat. Tady jsem měl rád black metal a takovéhle věci. A tady si ho zrovna, myslím, žehlím před vystoupením. To jsou Karlovy Vary, tuším, že klub Propaganda, nevím, jestli ještě existuje, a to byl hezký prostor. A to je rok 97. Jako něco, to je teďka na dovolený, to je před tak měsícem v Čefalu na Sicílii, kam se odjeli s Frantou Štormem točit a fotit teda do baráku Alistra Crowleyho. Tam je taková zřícenina, kde on měl vlastně talemské opatství, kde byl s tou svou sektou, nebo co to bylo, komunitou, než ho Mussolini vykopal ze Sicílie. A to je právě to město tady, Čefalu. Co si to budeme jako povídat, jako samozřejmě jako spousta lidí se jako zajímá, jaký je ten Samir jako v soukromí, že? Nebo prostě mimo to pódium. No, tak v soukromí takhle hladím tygra, to je můj tygr. Takhle rád cestuje, pokud to teda není někde na zahradě doma. To bylo zajímavé, to jsem měl pohladit tygra, a z těch 10 fotek, kde jsem měl opravdu vyděšený ksich, tak tahle ta jediná tak nějak jako byla, že se dala publikovat. Tak když byl tady vidět, tady připoutaný, tam snad... Ne, ten byl zlej jak svině, jako ten byl nasraný opravdu, že já jsem teda doufal, že ho napíchali nějakýma svinstvama, takže bude klidné, a hned, co jsem tam vešel do toho prostoru, tak jako se byl na řetězu, ale jako stejně ten řetěz byl dlouhej. Možná mu toho dali málo. Co tady? Jo, tady je právě slon, to je na Srí Lance slon s hnisavou otevřenou ránou, vidíte u voka. Jo, něco tam. Jo, jak mu teče ten hnis, no. Takhle tam byli všichni zhnisaný, lidi, děti, zvířata. Nikdy tam nejezděte. a ten výraz jako, teď to vypadá, že jsi jako rozhořený ty, než ten slon. Teda. Ne, to je soucitný výraz, ale... Jako... Jo, takhle. A nějaký léčitelský dotek. Jo. No, pak jsem narazil na kampaň.
Já bych to teda taky tak jako v rychlosti jako prolítnul, protože možná jí mám kompletní. Tak to asi samozřejmě byla součást nějaký recese, nebo ne? No, tak začalo to tak, že byly nějaký ty volby, že jo, všichni měli ty bizarní plagáty, tak jsem si říkal, že sice já jsem se nikdy o politiku nezajímal, ale bylo mi líto tam nemít taky plagát mezi nimi, když už to takhle rozjeli. Tak jsem to dal a začali mi psát teda lidi, že by mě chtěli volit a že teda jestli je možný nějak teda do toho jít. A pak už to docházelo do takových situací, že za mnou chodili lidi, různě se přihlašovali do té strany, pokladníka jsem, myslím, vzal. No a to byl ten Sidon mladý. A no, takže možná to jako opravdu jako jednou rozjedu takhle, nechám to chvilku ještě kvasit. Já takhle mezi tím projedu, jako jsem si třeba říkal, že bychom mohli jako nad každým tím jako motem nebo sloganem se nějak pozastavit, ale to... Jo, no, to byla reakce na ten tady vzestupnou popularitu Koránu, jako jsem si všiml, že čím dál víc Čechů jako čte Korán a milujou ho. Viděl jsem ty kurzy, co jste viděli, co se teďka pořádají, vázání toho turbanu a nosení hijabu. Já jsem koukal, jak to Češi milujou tohleto, já jsem vůbec nikdy nevěděl, že ten islám se tady chytí takhle. No, tak to je samozřejmě. No, tím jsem reagoval jenom na spoustu dopisů právě lidí, kteří vyžadovali mešitu, ideálně největší mešitu v Evropě, takže jsem populisticky takhle zareagoval. A sleduješ to jako pořád dál? Jako to no, tak já pořád dostávám spoustu dopisů, co s tím bude. Tak jako, když jsi slíbil, tak co teda? Tak jako, říkám, nechám to kvasit. Jo, tak vydák ještě. To jsem mě netušil, že toho je tolik. Jo, to taky bude. To tady jako taky frčí? Jasně, no to... Taky psali nějaký? Psali si o to hrozně, no. Tak jo. Právě... Je to populismus, ale musí... Je to politika, součást politiky, takže to je to samozřejmě v pořádku. No, tady tak já si... Nezletělí nevěsty, že bez nich to nejde. No, a nebo se třeba někdo jako opravdu zeregulární, jako nějaký politický, jako něco, jako co to má znamenat, lezete do zelí, že jo? Zatím ne, ale čekám určitě nabídky. A... Jo, jako na přetažení, no, jako, že vykašlete se na stranu morální obrody, ale pojďte k nám do ODSky. Třeba. Jo. Je to za náma, teď si dáme další klip, tentokrát zase od Vanessy, našeho dnešního hosta, jmenuje se to Fízl na speedu.